dalšího výkladu, milí Bejani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Vidíte, že lidi ve vašem okolí začali nějakým způsobem stagnovat. A tohle to vy za žádnou cenu ve svém životě nechcete dopustit, abyste stagnovali taky. Nedej bože, abyste stagnovali s nimi. Ale protože si to uvědomujete, tak nemůžete stagnovat. Stagnovali byste jenom za předpokladu, že byste byli stejně slepí jako ty lidi kolem vás. Na té nevědomé úrovni. Ale tohle to se vás přeci ale netýká. Ano, vy to vidíte, že lidi kolem vás stagnují. Ale tohle se vy bát nemusíte. A nemusíte se bát, že byste se na tom nějak energeticky vyčerpávali, ale neměli byste se do těch stagnací těch lidí dívat moc dlouho. Pak už by to opravdu pro vás nebylo zdravé. Ty na všechno brát energii. Vy jste hodně energetický, ale se svojí energií se ještě musíte někteří z vás naučit lépe zacházet. Ano, to je pravda. I v té komunikaci. V těch energiích, kdy cítíte třeba, že s tím člověkem se ten čas vleče. Je to takový strašně zdlouhavý a až nekonečný takový. Těžký, vleklý. V této komunikaci vám není dobře, protože ano, tam se potom energeticky hodně vyčerpáváte. Ale začínáte i s tím pracovat, což je super. Nabyli jste nový poznatky, nabyli jste hlubší vědomí. V něčem jste i zmoudřeli. Což je super. Je to ještě využít a dát to právě do toho reálního světa. Do reálného života svýho. Ale ono to půjde, nebojte se, ono to půjde. Když nepůjdete sami proti sobě, tak ano. Být sami sobě přítelem. Je to i o té sebelásce taky hodně. Tu neobejdete. Když jeden z vás má takovou tendenci pořád to jako obcházet a vymýšlet tam spoustu různých věcí, ale to se neobejde. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.